Ještě jednou hezký podvečer, vážení diváci, u pořadu Co na to vaše peněženka, a stejně tak vítám i své dva hosty, Vlastimila Tlustého, bývalého ministra financí. Dobrý podvečer. Prima večer. A na dálku zdravím i Zdeňka Škromacha ze sociální demokracie, bývalého ministra práce a sociálních věcí. Hezký večer. Hezký večer z Moravy. Tak já začnu nejdřív u vás, pane Tlustý. Vy jste bývalý ministr, oba dva dnešní hosti jsou bývalí ministři. Začněme tématem minimální mzdy. Vláda totiž v tomto týdnu rozhodla, že se nově minimální mzda bude navyšovat automaticky, tedy že se nebude pokaždé každý rok opět mluvit o tom, jestli se bude zvyšovat. Mělo by to být 47% průměrné mzdy. Co vy na to říkáte? Je to za vás správné rozhodnutí současné vlády pravicové? Já jsem pozorně sledoval vaše reportáže a říkal jsem si, že v těch reportážích chybí vždycky druhá strana mince. Když zemědělec protestuje proti tomu, že mu na trh dováží někdo levnou konkurenci, tak to je přeci špatná zpráva pro něj a dobrá zpráva pro spotřebitele, kteří díky té levné konkurenci budou kupovat levněji. A já to říkám na úvod, protože tady je to přesně stejné. Když jste firma, máte určité náklady a někdo vám nařídí, že musíte zvýšit minimální mzdu, tak buď jste výborně prosperující firma, ale to v době ekonomické krize nebude typické, že máte přebytek zdrojů, tak vy musíte někde na to vzít. A to je to místo, kde pro někoho je to dobrá zpráva a pro někoho zlá zpráva. Protože kde na to můžete vzít jinde, nechcete-li tu firmu zavřít? No tak pár zaměstnancům přidáte a místo toho jiného propustíte. A to je ta druhá skupina. Takže já bych se z těch procent neradoval, protože pro někoho to prostě znamená větší příjem, to je jasné, ty se budou radovat, ale nutně to bude znamenat jednak problémy pro firmy, kde to najít, a pravděpodobně, když to najdou, tak jak jsem naznačoval, to znamená redukcí nákladů u jiných osob, tak někoho propustí. Takže to má dvě strany, tahle ta mince. Já v dobách krize zvyšování minimální mzdy za dobrý nápad nepovažuji. Přesně tak, proto tady dnes máme dva hosty, aby nám zazněly obě dvě ty strany. Proto se teď na dálku zeptám i pana Škromacha, co vy na to říkáte. My jsme tady od pana Tlustého slyšeli ty, řekněme, obavy směrem od zaměstnavatelů. Jak to vidíte vy, 47% průměrné mzdy? Určitě zvyšování minimální mzdy je důležité, jestli to bude 47 nebo 50%, je otázka další. Já to zatím vnímám jenom jako předvolební výkřik této vlády, která to nakonec stejně nesplní, takže to je věc samozřejmě času a otázky. Realita je to, co bylo v minulosti, prostě za vlád sociální demokracie nebo za účastí sociální demokracie ve vládách se minimální mzda pravidelně zvyšovala, a to celkem slušně. Na rozdíl, pokud tady byly vlády pravicové, ODS, tak minimální mzda stagnovala, takže to byla asi období krize, tak jak říká kolega Tlustý. A je potřeba říct, že na druhé straně samozřejmě ten dumping, který se objevuje i na pracovním trhu, je potřeba právě potlačit i tou minimální mzdou, protože není možné připustit, aby tady na pracovním trhu pracovali lidé, gastarbeiteri, kteří budou prostě daleko hůř placeni než naši zaměstnanci, a tudíž vlastně budou takovou nekalou konkurencí na pracovním trhu. Je to jenom vyrovnávání vlastně příležitostí, a navíc v situaci, kdy máme fakticky srovnatelné náklady a ceny někde dokonce i vyšší, než třeba mají v Rakousku, v Německu, tak tady říkat, že na to firmy nemají, je naprostý nesmysl. Já se rovnou otočím na pana Tlustého, u kterého je vidět, že kroutíte hlavou během té odpovědi. Vy nesouhlasíte s tímto pohledem na věc? Tak já jsem tady jasně řekl, že v dobách prosperity a růstu, kdy se dá předpokládat, že firmy na to mají, to lze zvyšovat minimální mzdu, byť je to regulace, s jejímž principem já nesouhlasím, ale lze to. My jsme ovšem v období ekonomické krize, je to velice riskantní, může to pro někoho znamenat, jak jsem řekl, zvýšení příjmu, pro někoho jiného nezaměstnanost. Já to za krok šťastný v době ekonomické krize nepovažuji. A jenom odlišuju ty dvě situace, pan kolega Škromach to vlastně potvrdil, v dobách, kdy firmy prosperují, to učinit lze, v dobách dnešních to šťastné není. Pane Škromachu, vy nemáte pocit, že jsou ty obavy z toho, že by to mohlo negativně ovlivnit české zaměstnance, správné? Protože třeba to, co tady popisoval pan Tlustý, ve výsledku se dotkne i zaměstnanců, že ti zaměstnavatelé budou muset na vyšší minimální mzdu prostě někde najít peníze.
Nemyslím si, že to tak je, protože v porovnání právě s těmi firmami směrem na západ, tak vlastně poměr mzdových nákladů k těm ostatním je výrazně nižší, takže naše pracovní síla je stále ještě výrazně levnější než třeba pracovní síla v Rakousku nebo v Německu. A mimochodem, když už tedy by měla být vázána minimální mzda na růst průměrné mzdy, pak by tam měl být ještě prostor, aby to bylo minimální nárůst, aby vláda mohla zvyšovat tuto minimální mzdu ještě výrazně více. A jenom chci upozornit, že kromě minimální mzdy jsou tady i zaručené další vlastně mzdy, které potom jsou vázány už na kvalifikaci a další. A to pokud jsem rozuměl, tak tahle vláda chce zrušit právě to, aby měli i kvalifikovaní zaměstnanci garantovány určité minimální tarify nebo v těch svých profesích. A to si myslím, že je velká chyba. My se k těm zaručeným mzdám ještě dostaneme, teď si ale ještě ukážeme, my jsme se totiž bavili o minimální mzdě včera i s ekonomy, konkrétně se Štěpánem Křečkem a Markétou Šichtařovou. Teď si můžeme poslechnout jejich názory. Co se týče teda tohodle navýšení, tak je potřeba si uvědomit, že máme tady evropskou legislativu, která nás zavazuje k tomu, že musíme navázat tu minimální mzdu na průměrnou mzdu, takže je to i splnění té evropské legislativy a zároveň je tam velice dlouhé přechodné období. Ve skutečnosti zkrátka ta minimální mzda bude příliš vysoká. Bude to prakticky polovina průměrné mzdy a to je moc. Když už tedy tvrdíme, že musíme, a já myslím, že nemusíme, respektovat tu evropskou legislativu, klidně ji můžeme nastavit tu minimální mzdu třeba na 10% průměrné mzdy. Není žádný důvod, aby minimální mzda byla na polovině toho, co se v ekonomice považuje za průměr. Já jsem za to, aby se minimální mzda zrušila naprosto, protože to potom pomůže zaměstnancům. A pozor, říkám zaměstnancům, nikoliv pouze zaměstnavatelům. Tak ta minimální mzda by se měla nastavit na 47% průměrné mzdy. Já jsem tady viděl, že jste kýval v průběhu toho příspěvku. Tak myslíte si, že má vůbec minimální mzda smysl, nebo že by tato částka je za vás příliš vysoká nebo nízká? Teď vám paní ekonomka Šichtářová odpověděla. Ono to bylo hodně stručné, tak já to trošku rozvedu. Podívejte, když stanovíte minimální mzdu, tak vlastně zakážete levnější práci, než je to číslo. Tím pádem na trhu práce nemůže nikdo levnější práci poptávat a tím pádem ji ani nikdo nemůže přijmout. To znamená, minimální mzda vlastně svou výší taky určuje, jak levnou práci už nelze nabízet a tudíž přijímat. A to samozřejmě potom vede k nezaměstnanosti. Vysvětlila vám to úplně přesně, já patřím do stejné kategorie jako ona. Já si myslím, že tenhle regulační nástroj je velice pochybný a už jenom zopakuji, zejména v době ekonomické krize je pochybný, takže uvidíme, ono nás to rozsoudí. S panem Škromachem se v tomto případě asi neshodneme, to nevadí. Blízká budoucnost ukáže, jestli bude převládat pozitivní nebo negativní efekt. Ano, to, že se s panem Škromachem zjevně neshodnete, už můžeme vidět i na jeho zatím neverbální reakci. Tak pane Škromachu, vy zjevně nesouhlasíte, tak jak byste to okomentoval? Já myslím, že paní Šichtářová by měla zkusit za tu minimální mzdu uživit rodinu a náklady, které jsou s tím spojené. A to je o tom, protože náklady práce jsou nějaké, tam minimální mzda není jen tak ze srandy, ale ten člověk, když pracuje, tak samozřejmě má zvýšené náklady na oblečení, na cestovné a na další. A jestliže by minimální mzda nebyla, čili ty minimální náklady nebyly pokryty, tak vlastně v podstatě bude tlak naopak na výdaje státu ve formě různých sociálních dávek, které potom by měly vlastně tyto propady doplácet. Takže v žádném případě s tím nemůžu souhlasit a jsem přesvědčen o tom, že garantovat tu minimální cenu práce, to není žádný milodar, to je prostě minimální cena práce a jestliže stejnou práci tady kousek za hranicema v Rakousku, v Německu lidé dělají o 20-30, někde i o 50% za vyšší mzdy, tak určitě není důvod tady z toho dělat nějaké drama. Je to otázka možná jenom šikovnosti i managementu, aby za ty své vysoké mzdy, které určitě nejsou minimální, zajistil, aby ty věci fungovaly. Já řeknu to asi velmi jednoduše. Jestliže mi šéf přikáže přeházet hromadu písku z tohoto místa na druhé, no tak já jsem ji přeházal, já jsem tu práci splnil
a on mi má povinnost mi zaplatit. Že to bylo jeho špatné manažerské rozhodnutí, je už jeho problém. Přesuneme se o kousek dál, ale opravdu jenom o kousek. Pan Škromach už o tom mluvil. V soukromém sektoru by se podle návrhu vlády měla zrušit takzvaná zaručená mzda, což je mzda, která není toto samé jako ta minimální, nicméně odráží se od ní nejnižší možné platy v různých druzích prací. Zeptám se vás, pane Tlustý, myslíte si, že to je správně, že se bude rušit? Nebo měla by se? Přemýšlím, že to bude asi poprvé po mnoha případech, kdy budu říkat, že to, co říká vláda, je správně. Z toho, že jsem se tady přihlásil ke skupině odmítající minimální mzdu jako nástroj, je naprosto jasné, že si to samé myslím o v podstatě stejném nástroji, který se jenom jinak jmenuje. Ano, ten nápad je správný a umožnit podnikům a lidem, aby přijímali práci podle nabídky a poptávky, já považuji za správné. Ještě dodám, pan kolega Škromach tvrdošíně popisuje jednu stranu mince a já tu druhou. Jsou obě dvě. To není tak, že existuje jenom ta jedna pravda. Ano, někomu to pomůže, někomu to uškodí a jak to bude opravdu, to uvidíme. To, že vláda přichází s nápadem zrušit pro soukromý sektor zaručenou mzdu, já v době krize naopak považuji za správný nápad. Šel byste ještě dál? Rušil byste ji i v tom veřejném? Já radši dál nepůjdu. Tak já se zeptám i pana Škromacha na stejnou otázku. Je správně, že vláda zrušila zaručenou mzdu? Vy už jste to trochu zmiňoval, pojďme se k tomu ještě vrátit. To opět není to správně, protože zase za stejnou práci mají dostávat srovnatelnou mzdu lidé bez ohledu na to, jestli žijí v Praze nebo v Rohatci nebo v Ostravě. To prostě nejde říct tady za profesi instalatéra nebo řekněme manažera bude ten člověk brát tolik a tolik, ale venku, protože je tam sociální dumping, třeba i tlak cizinců, kteří sem přicházejí a jsou ochotní pracovat za nižší mzdy, tak prostě těm lidem prostě nezaplatíme za jejich poctivě odvedenou práci. Opět se ukazuje, že je to krok špatným směrem a naopak povede k vyššímu tlaku na sociální zajištění, sociální výdaje státu. To je prostě realita. Mluví se i o tom, že jde do jisté... A možná ještě poznámka. Povídejte. Taky tady tak trošku chybí silnější pozice sociálních partnerů při kolektivním vyjednávání, tak jak to mají třeba v Německu, v Rakousku, kde se sjednávají kolektivní smlouvy nejenom na podnikové úrovni, ale i na té úrovni nadpodnikové, třeba regionální nebo podle některých oborů a podobně. A potom jsou závazné i pro ty firmy, které takové smlouvy nemají. Takže z hlediska tohoto je ještě co dohánět a myslím, že Česká republika stále ještě žije v mnoha věcech v těch dobách dávno před totalitních. Ono s minimální i tou zaručenou mzdou se často mluví o tom, že také může pomáhat legalizovat některé příjmy, například u zaměstnání nebo míst, kde si zaměstnanci úmyslně nastavují minimální mzdu a zbytek platu dostávají v podstatě bokem. Ani to by vás nepřesvědčilo o tom, že má třeba ta zaručená mzda nějaký smysl její navyšování? To je přeci přesně naopak. Já ještě řeknu k tomu, co říká pan Škromach. To, co on říká, to se krásně poslouchá. Jo, to na úrovni toho popisu, to je báječný. Ono to má jednu vadu. Ono to potom v praxi nefunguje, nebo funguje to špatně, funguje to hůře. To nevede k lepšímu fungování ekonomiky. Možná se pár lidí nebo spousta lidí zaragduje, ale celkově to ovlivňuje ekonomiku negativně. A teď k té vaší otázce. Přeci čím vyšší máte tu mzdu, minimální, kterou musí podniky zavést, tím větší je motivace to obcházet. To je úplně obecný princip. Na druhou stranu u zaměstnanců už jim to potom nedovolí, pokud existuje minimální mzda, která je vyšší, tak přeci je tam ta vyšší mzda, kterou musí uvést. Jako já nechci nikoho navádět. Já jsem shodou okolností dneska si o tom povídal s jedním, myslím, běžným človíčkem a ten říkal, jak to u nich ve firmě dělají. No prostě část těch zaměstnanců je ilegálních. Prostě proto, aby se s tím vypořádali a nemuseli tu regulaci udělat, když na ní nemají, nebo prostě nemůžou to podstoupit. No tak oni to vyřeší tím, že na 3 zaměstnance každý čtvrtý tam jako není. Jo, to,
to je dokázání toho principu, čím výše tohleto stanovíte, tím víc máte motivaci to obcházet. O tom jsme zatím vůbec nemluvili, ale to je obecný princip, to je stejné u daní. Když vám řeknu, že máte odevzdat polovinu svého příjmu, tak si buďte jistý, že ho budete zatajovat, protože nechcete nikomu tu polovinu dát. Když tu daň snížíte na 12-15%, tak vám tu daň všichni odvedou, protože jim to nestojí za to hledat způsoby, jak to obejít. Prostě daňová optimalizace nebo daňový únik nebo každá taková úvaha je ekonomická úvaha, ve které vám to něco přinese a něčím za to zaplatíte. A ve chvíli, kdy vypočítáte, že zaplatíte víc, než kolik vám to přinese, tak to neuděláte. A tam se právě projevuje ta výše toho efektu. Čím vyšší bude minimální mzda, tím větší je tendence k tomu ji obcházet. Pane Škromachu, poprosím o reakci i vás. Myslíte si, že to tak opravdu je, že čím vyšší minimální mzda, tím víc se bude obcházet? Řekněme, že jestli někdo něco obchází, tak páchá trestnou činnost. Myslím si, že inspekce práce by měla v tom místě zasáhnout a pokud kolega Tlustý ví, kde se to odehrává, tak by měl mít i povinnost to nahlásit, protože je to obyčejný podvod. Samozřejmě, že takové snahy jsou, ale právě tím, že jsou stanoveny nízká minimální mzda, nízké minimální tarify, tak je snaha to vlastně obcházet tím, že se dají ty nejnižší nutné mzdové výdaje a zbytek se vyplácí třeba na černo. A tomu je potřeba právě tímto zabránit a samozřejmě to znamená i otázku, že vlastně je okrádaný stát právě na daních a na tom, aby měl z čeho potom vyplácet například i ty důchody, o kterých byla řeč. A jenom možná poznámka, já stále nechápu tady tu pravicovou rétoriku, kdy vlastně říkají, že vlastně mají být jiné ceny třeba za chleba nebo za mlíko v Rohaci, jiné v Praze a jiné v Ostravě, jenom proto, že ten člověk žije někde v jiné části republiky. A to je špatně. Je tady cítit ten velmi silný rozpor pravice, levice. Pojďme se ale přesunout od tohoto tématu už dál. V posledních týdnech totiž plní titulky nejenom českých, ale i dalších evropských médií zemědělské protesty. Pojďme se teď o nich bavit v té celoevropské rovině. A opět se zeptám pana Škromacha. Jedním z hlavních důvodů té nevole je podle zemědělců v Evropě Green Deal. Vyplatí se podle vás Green Deal dlouhodobě? Jsou ty obavy zemědělců tak vážné? Green Deal je samozřejmě velký biznis a velký kšeft, jako tam vůbec nejde v zásadě o ty cíle, kterými se snaží v podstatě manipulovat veřejnost. A samozřejmě, že jestliže jsou velké tlaky na zemědělce, jestliže se jim zdražuje výroba a podmínky pro jejich zemědělskou činnost a na druhé straně se nechává dovoz z cizích zemí, které jsou mimo Evropskou unii a které mají naprosto jiné podmínky, a to je podobně i v těch mzdách, tak tady vzniká vlastně dumping na tom trhu a ten můžeme, když chceme tady zavádět tady ty green dealovské opatření, tak můžeme kompenzovat tím, že budou zemědělci dostávat zvýšené dotace, aby se vyrovnali ty rozdíly, které mají vůči tomu dovozu. Samozřejmě potom není možné se divit, že zemědělci sednou do traktoru nebo do toho a jdou a chtějí na to upozornit, nebo že Poláci vysypávají ukrajinské nebo ruské obilí na hranicích. Teď to se dělo i dřív v Evropě, kdy se vozí jinam. Myslím si, že i naši zemědělci s tím mají zkušenosti z dřívejších dob. Pane Tlustý, je to toto téma, na kterém se s panem Škromachem více shodnete nebo opět budete stát v opozici? Myslíte si, že by zemědělcům pomohly dotace, větší dotace? Já se pokusím to vysvětlit, protože mám strach, že se ta diskuze odehrává jenom nad těma krásnýma názvama a uniká z toho podstata. Green Deal není nic jiného než zavádění nových spotřebních daní, čili je to zvyšování daňové zátěže. Tím pádem se to promítá, když zvednete daňovou zátěž do cen a ty nové daně, teď jsem si někde přečetl, jeden z protestů se týká plynů vyměšovaných hospodářskými zvířaty. Máme proto takové hezké české slovo, takže jsou to, já se to odvážím nazvat, jsou to spotřební daně na prdy, jo? A ty se vám nezdají v pořádku, nebo? Ne, mně se na tom nelíbí to, že chytří lidé v Bruselu k tomu, aby mohli rozdělovat více peněz, potřebují někoho zkasírovat. A teď si zrovna vymysleli, že evropské obyvatelstvo bude nadšeno, když budou moci zachraňovat planetu tím, že zdaní
plyny z hospodářských zvířat. Proti tomu protestují zemědělci naprosto správně, protože oni to budou muset platit, oni to budou muset promítnout do cen, ty jejich produkty se tím zdraží a budou na tom ještě hůře ve srovnání s tou konkurencí, která vzniká v prostředí, kde taková zátěž neexistuje. Takže zvyšování spotřebních daní na kde co, to se netýká jenom těch zvířat, to se týká uhlí, dřeva a tak dále, to je vykrvácení Evropy, to je... Lidé asi netuší, že evropské obyvatelstvo tvoří 6% obyvatelstva zeměkoule. My s tímhletím zdaněním v žádném případě planetu nezachráníme. To si můžou ty lidé namlouvat od rána do večera. Ale Brusel bude mít víc peněz. A já k tomu říkám Bruseli, ne, nepotřebuješ víc peněz, nemusíš korumpovat jednotlivé vlády přerozdělováním více peněz, rozluč se s myšlenkou těle spotřebních daní. V tom jsem naprosto na straně těch zemědělců, kteří říkají, že Green Deal je pro ně nepřijatelný, protože jim chce zvýšit daňovou zátěž a oni ji budou muset promítnout do cen a ztratí konkurenceschopnost. To je úplně jasné a logické a měli by v tom být podporováni a to naštěstí většinou jsou i spotřebiteli, protože oni tím svým protestem chrání i ty spotřebitele, protože ty na konci, když se to povede odmítnout, nebudou muset za ty potraviny více platit. Měl by tedy, respektive měla by Evropská unie přestat s tím Green Dealem podle vás úplně, protože to je dlouhodobý plán v řešení něčeho, co je obecně i odborníky označováno za problém. Jak sám říkáte, není to jenom o prdech, je to ale i o třeba uhlí a podobně. Já, to byla citace vašich slov. Není to jen o tom, tak jak by vlastně ten dlouhodobý cíl, kterého Evropa chce dosáhnout, by měla dosáhnout, aniž by docházeli k těmto krátkodobým účinkům. Nazývejme to pravými jmény. Bruseli si umanuli, že zdaní cokoliv, co se zdanit dá, že to skouvají pod boj s ekologií nebo záchranou ekologie. Vymysleli, že pro většinu obyvatel Evropy záchrana klimatu je ta skvělá. A tak místo, aby říkali, že máte platit větší DPH nebo větší spotřební daň na něco jiného, třeba na pohonné hmoty, tak zavádějí tyhle nové spotřební daně. Je to sebezničující, zbytek světa to nedělá. Povede to ke ztrátě konkurenceschopnosti Evropy, to už vede, proč je dneska Evropa v úpadku ekonomickém právě pro tyhle nápady, už teď je toho dost a ještě to chtějí zhoršit. Takže milí Bruseli, jestli nechceš zničit evropskou ekonomiku, pryč s Green Dealem, pryč s novými spotřebními daněmi, nazývejme to tímhle pravým jménem, my Evropané máme už zdanění dost vysoké a nové spotřební daně na cokoliv, co vymýšlíte, ani na dřevo, ani na uhlí, ani na zvířecí plyny nepotřebujeme, protože nás to ničí. Na druhou stranu já jenom dodám, že třeba Čína má v porovnání na hlavu menší emise oxidu uhličitého než my a je lídrem třeba ve výrobě elektroaut nebo solárních panelů, ale posuneme se ještě k panu Škromachovi. Vidíte to vy stejně, že by Evropská unie měla prostě odstoupit od Green Dealu? Myslíte si, že se za tímto názvem jenom schovávají další daně? Přiměřeně já vidím zatím ještě další zla, které jsou, to není jenom o daních, to je víc třeba vinaři tady na Jižní Moravě, tak konkurence, která vlastně je z jižních zemí Evropy, kdy za dotace vyvážejí vlastně přebytky vína do zahraničí a oklikou přes Balkán se tohle víno vlastně vrací zpátky třeba do České republiky jako konkurenční víno, samozřejmě za ceny, které prostě naši vinaři za těch podmínek, které mají stanovené, nemůžou realizovat. A to ještě vláda vymýšlí, že by zavedla daň z tichého vína, kterou neplatí fakticky nikde v Evropě. Takže daně samozřejmě v tom hrají roli a svět někam spěje, ale je potřeba to dělat přiměřeně a je potřeba hledět o to, aby ty podmínky pro zemědělce, ale nejenom zemědělce, byly srovnatelné, aby to nebyl jenom důvod k určitému biznisu, který se nakonec ukáže, že vlastně té přírodě škodí víc, než to, co vlastně měl řešit. Já ještě velmi krátce se vás zeptám. Ty nálady v Evropě, především zemědělské protesty, jsou teď velmi těžké. Nemyslíte si, že to tomu přispívá? A prosím velmi, velmi rychlou odpověď. Haló, co tomu přispívá? Jestli přispívají ty zemědělské protesty ke špatným náladám ve společnosti?
Spíše je to důsledek těch špatných nálad ve společnosti, protože ta nespokojenost, a ukazuje se, že to není jenom v Česku, že to je, protože to je v Evropské unii jako takové, je poměrně velká, protože se věnují mnohdy věcem, které ty skutečné lidi ani moc nezajímají. Já vám děkuji. Děkuji oběma pánům. Z časových důvodů už se naplnil veškerý čas pro dnešní pořad Co na to vaše peněženka. Ještě jednou děkuji mým hostům. Byli mi Zdeněk Škrmach, bývalý minister práce a sociálních věcí, a Vlastimil Tlustý, bývalý minister financí. Oběma vám, pánové, moc děkuji. Prima večer. Hezký pozdrav z Moravy.